Kurkuma. Nejčastěji se setkáme s kurkumou dlouhou, kurkuma longa. Její domovinou je jižní a jihovýchodní Asie. Předmětem našeho zájmu u kurkumy bude její kořen, přesněji řečeno oddenek. Klíčovou obsahovou látkou kurkumy tak je kurkumín. Nicméně, budeme-li přesní, tak jde o celou skupinu, takovou pomyslnou rodinu obsahových látek kurkuminoidů. Žlutě svítící, jemně mletý prášek z kurkumy tak je nám všem dobře známá důležitá složka četných koření, především všemožných druhů koření kary. Oddenek podporuje správné fungování našeho trávení a jaterní funkce. Budeme-li konkrétní, tak kurkuma ve své podstatě stimuluje tvorbu trávících šťáv a tvorbu žlučových kyselin v játrech a žlučníku. Dále podporuje správné hospodaření jater s našimi tuky. Vědecké výzkumy tak shledávají oddenek kurkumy jako látku, která podporuje správné fungování našeho krevního oběhu a dále je kurkuma, respektive její oddenek, hodnocena jako substance, která podporuje zdravé fungování našeho imunitního systému, naší obrany schopnosti. O oddenku můžeme tvrdit, že má antioxidační aktivitu. Jako vždy je podle mě na místě vysvětlit, co přesně si můžeme u přírodních látek představit pod pojmem antioxidační aktivita. Každá naše buňka tak přijímá živiny z naší stravy. Následně je mění na různé trávící enzymy, hormony, neurotransmitéry, bílkoviny, proteiny a další specifické látky. Přeměnu v buňkách mají na starosti konkrétní enzymy, které buňka sama vytváří. Tyto enzymy jsou velmi reaktivní a při jejich působení vznikají tzv. Volné radikály, což jsou látky, které mohou následně poškozovat samotnou buňku. Proti volným radikálům tak jdou tzv. Antioxidační látky, které brzdí, tlumí nebo udržují v určitých mantinelech činnost těch volných radikálů, aby docházelo pouze ke změnám živin na ty konkrétní enzymy, hormony a tak dále, ale aby nedocházelo k samotnému poškození našich buněk. To znamená, antioxidační látky tlumí činnost volných radikálů a potlačují tak nějaké nežádoucí účinky z jejich nadpůsobení. Pokud se podíváme do lidového užití kurkumy, tak se před námi otevře staletími, respektive tisíciletími prověřené užívání této rostliny, kdy tradiční užití k výše uvedeným účinkům přidá ještě účinky na naši nervovou soustavu, na náš dýchací systém, ale též na zdraví našich kloubů, kostí a na zdravou pokožku. A nakonec účinek, který není ani z vědeckých laboratoří, ani z tisíciletého lidového užívání. Naopak je z pera evropských legislativců. Evropská legislativa tak nám dovoluje o kořeni kurkumy tvrdit, že podporuje naši duševní rovnováhu. Kurkuma nám pravděpodobně nevyřeší naše všechny problémy, ale pokud se podíváme na veškerý výčet jejich účinků, tak bezesporu naši duševní rovnováhu podpoří. V případě kurkumy tak více než u jiných rostlin budeme muset učinit rozhodnutí, v jaké formě chceme kurkumu užívat. Máme totiž kurkumu jako takovou sušený prášek a vedle toho stojí dnes stále na popularitě sílící forma extraktu z kurkumy, která obsahuje čistý kurkumín anebo případně i další kurkuminoidy. U kurkumy jako takové tak je obsah kurkumínu 2,5 až 5%. Na druhou stranu, pokud budeme schánět extrakt, tak můžeme sehnat i extrakt, který obsahuje až 95% kurkumínu. V tomto si tedy budeme muset udělat jasno. Pojďme si k tomu dát maximum informací. Prostou úvahou nás napadne užívat extrakt z kurkumy, kurkumín. Nicméně, vědci si tuto otázku už v minulosti položili a odpověď byla překvapivá. Pokud provedli extrakci z kurkumy a následně kurkumu užívali v lidské populaci, tak tato kurkuma měla podobné účinky jako kurkumín anebo kurkuma nepodrobená extrakci. Jinými slovy, i kurkuma, ze které je výjmut kurkumín v maximální možné míře, tak přesto nese své účinky. To znamená, že tady máme nějaký synergický účinek kurkumínu a dalších obsahových látek kurkumy. Tím však problematika obsahových látek kurkumy zdaleka nekončí, protože obsahové látky této rostliny tak jsou rozpustné v tucích. To znamená, při jejich příjmu bychom měli zařadit do našeho jídelníčku nějakou tukovou složku. Buď to užívat kurkumu na hotový pokrm, anebo při příjmu mimo jídla zařadit i nějakou tukovou složku, nějaký olej nebo například lecitín. Ve chvíli, kdy se podaří kurkuminoidům díky tukovým složkám proniknout vstřebace z naší střevní sliznice do krve, tak okamžitě putují do našich jater, kde bohužel dochází v drtivé většině k
k jejich rozkladu a znehodnocení v jaterní tkáni. Pokud bychom tomuto chtěli předejít, tak se doporučuje ke kurkumínu a kurkumě podávat i malé množství piperinu, což je obsahová látka z černého pepře. Piperin totiž zablokuje některé enzymatické cesty v našich játrech a dochází tedy k vyššímu uvolnění kurkuminoidů z jater do krve a tedy do celého našeho organismu. Užití piperinu společně s kurkuminoidy tak dalo vědcům pozoruhodné odpovědi. Pokud byl užit piperin zároveň s kurkuminoidy, tak prostup kurkuminoidů přes játra do naší krve tak byl 200x vyšší než v případě, kdy piperin s kurkuminoidy užit nebyl. Pro úplnost o piperinu tak je vhodné říci, že zmiňovaných a užívaných 20 mg piperinu v uvedených studiích tak odpovídá přibližně 0,5 g černého pepře anebo nového koření. Nežádoucí účinky u kurkumy i u kurkumínu. Můžeme se setkat se zažívacími potížemi, nevolností nebo průjmem, které nejčastěji vycházejí z nadužívání této účinné látky, ale mohou se u některých z nás objevit i při běžném dávkování. Kontraindikace, tedy kdy není vhodné užívání kurkumy a kurkumínu. Kurkuma je běžně používána jako koření anebo jako barvivo. Nicméně kurkuma i kurkumín tak se obecně nedoporučují těhotenství, kojení ani u malých dětí. Dále není kurkuma vhodná v případě žlučových obstrukcí, nějakých ucpání žlučových cest a u ledvinových kamenů. A to z toho důvodu, že kurkuma zvyšuje peristaltiku žlučových cest, to znamená, že případné ucpání by mohlo způsobit vážné komplikace a zároveň kurkuma obsahuje nemalé množství šťavelanů, které jsou základem některých ledvinových kamenů. Interakce neboli reakce s nějakými dalšími látkami v našem organismu. Kurkuma a i kurkumín tak zvyšují účinek léčiv na ředění krve, to znamená léčiv ze skupin antikoagulancí a antiagregancí. To znamená, že užívání společně těchto léčiv s kurkumou nebo kurkumínem, tak bychom měli v každém případě konzultovat s naším lékařem a pod jeho dohledem následně kontrolovat naši krvní srážlivost. Dávkování. V případě sušeného prášku s kurkumy tak se doporučuje užívat 2 gramy denně a tuto dávku rozdělit ve 2 až 3 dávkách během dne, ideálně před jídly. Pokud užíváme kurkumu za účelem dostat do našeho těla maximum kurkuminoidů, tak dříve či později opustíme mletý prášek z kurkumy a zvolíme extrakt z kurkumy, který na rozdíl od mletého prášku 2,5 až 5% kurkuminoidů může obsahovat až 95% kurkumínu. Zajímá-li nás doporučená dávka kurkumínu jako takových, tak byly samozřejmě provedeny výzkumy, kdy se dobrovolníkům podávalo 2 až neuvěřitelných 12 gramů kurkumínu po dobu několika měsíců. A jako ideální dávka se ukázala dávka 500 mg až maximálně 2000 mg kurkumínu denně, ideálně rozděleno do více dávek. U někoho může vyvstat otázka, jestli by nebylo možné místo nelevného kurkumínu, extraktu z kurkumy, tak konzumovat odpovídající množství kurkumy. To znamená, doporučujeme-li 500 mg kurkumínu, tak by musel daný člověk denně skonzumovat 16 gramů kurkumy. V případě 2000 gramů, tak by to bylo něco přes 60 gramů kurkumy denně, což v žádném případě není možné, protože ostatní obsahové látky, například uvedené šťavelany, tak by našemu organismu v takové množství v žádném případě neprospívaly. Kurkumu a kurkumín můžeme pochopitelně konzumovat i ve formě kapslí nebo například tablet. Musíme si však ale sami u sebe udělat jasno, zda chceme konzumovat kapsle s kurkumou anebo kapsle s kurkumínem, protože cena těchto dvou forem bude diametrálně odlišná. Závěr v případě kurkumy. Pokud se podíváme na informace, které zde padly, tak si můžeme dovolit tvrdit, že účinek kurkumy si můžeme do velké míry modulovat podle svých potřeb. Pokud od kurkumy chceme její pronikavou chuť a příznivý účinek na naše trávení, tak si určitě najde místo ve formě suchého prášku v naší kořence, blízko naší ruky, abychom ji často používali. Na druhou stranu, pokud chceme její účinek na celý náš organismus, tak nám nezbyde nic jiného, než kurkumu obohacovat o tukovou složku, užívat zmíněný piperín a pravděpodobně zvolit extrakt místo samotné kurkumy, abychom zmíněných kurkuminoidů našemu tělu dodali opravdu zajímavé množství.
A pro ty z nás, kdo chtějí opravdu maximální účinek, tak se nabízí kombinování kurkumy jako takové s kurkuminovým extraktem, piperinem, lecitinem a nějakou olejovou složkou. V takovém případě totiž dostaneme do našeho organismu opravdu maximální množství účinných látek z kurkumy. Na úplný závěr je nezbytné se omluvit za to, že videa o potravinách či doplňcích stravy tak v žádném případě nebudou obsahovat všechny informace o účincích na náš organismus. Je to dáno tím, že platná legislativa Evropské unie tak nedovoluje u těchto přípravků tvrdit jakýkoliv léčebný účinek. Pokud tedy i vy jste vašimi babičkami byli učeni, že například med pomáhá při nachlazení, tak v současné době není možné o takovéto základní potravině tvrdit tento účinek.